Tak, takže dámy a pánové, já si teďka dovolím to dát do nějakého kontextu a požádat vás o podporu té senátní verze. Stejně tak, jako bych poprosil, jestli by kolegové zejména ze STANu a Pirátů, případně z KDU-ČSL, kteří v Senátu hlasovali pro tu senátní verzi, jestli by mohli vystoupit a říct ještě před tím hlasováním, jaké je stanovisko klubu. To by bylo docela fér, si myslím. Ne, že to tady odbydeme, že já budu vlastně jediný, kdo se k tomuhle tomu vyjádří, protože fakt se to týká docela dost lidí. Nebo ta změna se může týkat docela dost lidí. Já za klub Hnutí ANO říkám, že my podpoříme tu senátní verzi. Ten kontext je důležitý. S milostivým létem přišel prapůvodně Marek Výborný, pak jsme to začali řešit spolu a ty první dva případy milostivého léta se týkaly věcí a těch dluhů, které vymáhali soudní exekutoři. Čímž ale nám vznikl do budoucna dluh, a ten princip je furt stejný, jak to vysvětloval paní senátorka. Zaplatíte jistinu a je vám odpuštěno to příslušenství. To je ten princip. Takže se neodpouští dluhy. Jo? Musíte, vy vlastně tím vyprovokujete někoho, aby zaplatil aspoň tu jistinu. A ta zpětná vazba z milostivého léta i milostivého podzimu mimochodem ukazuje, že tu jistinu často zaplatí lidé, kteří by jinak neplatili, nebo by to z nich ty instituce dostávaly roky. To znamená, že to není ztráta pro ty instituce. Není to ztráta pro ty instituce. Takže bylo milostivé léto jedna, milostivé léto dvě, což jsou případy, které vymáhali soukromí soudní exekutoři. Ale ten dluh pak vznikl, že tady jsou ještě dluhy exekuce jiného typu. To jsou ty exekuce daňové neboli správní. Daňové neboli správní, které řeší jiné instituce, nikoli v soukromí soudní exekutoři. No a to už jsme řešili v tomhletom volebním období, já jsem to nazval, Marek Výborný se rozčiluje, ale tak já bych to odlišil, tak jsem to nazval milostivý podzim, aby jsme to odlišili a nikdo neměl pocit, že kumulujeme tu akci. Ne, to se týká jiných případů. Tak a v tomhletom milostivém podzimu původně byly všechny ty situace, kterých se to týká. To znamená sociální pojištění, daně, clá, poplatky u soudu i zdravotní pojištění. Poté pan ministr řekl, že takhle se mu ten návrh nelíbí, protože tam jsou i právnické osoby a tak dále a že to zdravotní pojištění budeme řešit samostatně. Tak se i stalo, teď se nebudu vracet k tomu, jak dlouho to trvalo nebo ne, tak se i stalo a vznikl tady nějaký návrh, který, jak já jsem říkal, a neříkám to teďka jako generál po bitvě, ale vy víte, že jsem to říkal i ve třetím čtení, opravdu si najděte stenozáznam, kde jsem řekl, v rámci kompromisu hlasujeme pro návrh, který ale neobsáhne takové množství lidí, které bychom si přáli. Proč? No protože na rozdíl od toho sociálního pojištění a od daní se ten návrh vztahuje výhradně na penále, které je k rozhodnému dni předmětem daňové exekuce, což u toho předchozího takhle nebylo. To je to, co vám najednou limituje ten počet těch lidí. Přesto to byl nějaký kompromis, já jsem vám řekl, já měl Sofínu volbu přesvědčit náš klub, aby jsme vetovali 90, dát tady pozměňovací návrh, být za hrdinu, pak by neprošlo nic a nestihli bychom 1. července. Takže z toho vznikl ten kompromis. V Senátu ale ovšem na tu situaci, na kterou upozorňoval i neziskové organizace, slyšeli a právě připravili pozměňovací návrh, který vlastně ten okruh těch osob, rozšiřuje. Když se podíváte, tak jsou různé kombinace situací, a protože to se týká z 99%, doufám, že mi to pan ministr potvrdí, VZP, protože ty malé zdravotní pojišťovny to řeší přes exekutory, tak těch se to vůbec netýká, takže vesměs se to týká VZP. A to omezení bylo dáno tím údajně při těch jednáních, že z toho penále, to penále jde na program prevence ve zdravotním pojištění. Takže jakoby, že naráží dva veřejné zájmy. Princip milostivého podzimu a peníze na prevenci. Tak, a teď když se podíváte na ty kombinace těch situací,
Takže VZP může buď vymáhat to přes soudního exekutora, to jsme vyřešili milostivým létem, nebo má ten dluh už v daňové neboli správní exekuci, to je druhý případ, a nebo je ještě v pojišťovně, nebo to ještě ve fázi, kdy ta pojišťovna komunikuje s tím dlužníkem a snaží se z něho ty prostředky dostat. Tak, jak je napsána ta sněmovní verze, tak se to bude týkat pouze a jen těch lidí, kteří mají jak dlužné pojistné, tak to penále v té daňové exekuci nejpozději k 31.12.2023. Naproti tomu to, co přichází ze Senátu, to rozšiřuje právě i o situace, kdy to ještě v té daňové exekuci není a řeší to ta pojišťovna své pomoci. Aby jsme si rozuměli. Jo, jinými slovy, prostě těch kombinací, kdy VZP je tupé neuvěřitelný, penále řeší přes daňovou exekuci, příslušenství si vymáhá samo. Penále řeší přes daňovou, příslušenství dá exekutorovi. Někdy dokonce dá u jednoho dlužníka to rozdělí, že to dá dvěma exekutorům. Jo, je v tom docela jakoby zmatek. Takže kombinace těch situací, které můžou nastát, je neuvěřitelné množství. Je to tak? To tak je. Já jsem rád, že pan ministr výborný... Já poprosím, abyste po sobě, byť v dobré víře, nepokřikovali. Prosím, ale... věnujte se svému projevu. Ano, ale to bylo pozitivní pokřikování. Říkám, byť v dobré víře, ano. Ale nepokřikujte po sobě. Prosím, když je to pozitivní, tak já mě to nevadí, když na mě pozitivně někdo pokřikuje. Ale já jsem tady od toho, aby se respektoval jednací řád a ten říká, že po sobě poslanci nemají pokřikovat. Pozitivně by pokřikovat mohli v rámci změny politické kultury. Pane poslanče, prosím, nepolemizujte se mnou a případné pochvaly si řekněte po vašem projevu, prosím. Tak já jsem chtěl pochválit vašeho ministra, vy mi v tom bráníte dobře, tak... Ale tak jsem chtěl říct, aniž by to diváci televizní viděli, tak pan ministr Výborný v tomhle tom souhlasí. Těch kombinací té situace je neskutečné množství. A ten senátní návrh nedělá nic jiného, než jenom rozšiřuje ty kombinace. Nezahrnuje tam ty soudní exekutory, protože to jsme vyřešili už v tom milostivém létu. Já rozumím tomu zájmu VZP, pokud jde o ty preventivní programy a prevenci. Na druhou stranu... Buď jsme se rozhodli, že vlastně tímhle s tím hlasováním ukončíme ten akt milostivého léta, tímhle s tím čtvrtým jako pokračováním definitivně a pomůžeme těm lidem, kteří doposud nespláceli a teď by mohli splatit tu jistinu, a nebo to omezíme do takové míry, že se to bude týkat v praxi, odhaduji, v praxi, několika stovek lidí. A o tom vlastně bude to hlasování. Pouze o tom. Senátní verze rozšiřuje okruh těch osob, protože rozšiřuje okruh těch situací. Sněmovní verze to má velmi, velmi zúžené. Jak jsem řekl, náš klub podpoří senátní verzi, když neprojde, tak i sněmovní. Než nic je lepší, aspoň něco. Jenom říkám, že má-li to navazovat na to, co bylo to v sociálním pojištění, v daních a veclech, tak i tam to bylo přece jenom v širší variantě, než tak, jak se to navrhuje u zdravotního pojištění. Takže tolik, já mám takovou i tabulku u toho udělanou, můžete si to ověřit, že to neříkám jenom já, že to říkají i odborníci právě z neziskových organizací, na které se jí v jiných případech dost často sami odvoláváte. Tak by bylo dobré, abyste se na ně odvolali i v tomto případě. Na závěr bych chtěl tedy znovu poprosit a požádat kolegy, tedy jestli může, protože Barbora Urbanová, která tam je prapůvodně podepsaná, jestli si dobře vzpomínám pod tím návrhem, ano, návrh poslanců Patrika Nachera, Marka Výborného, Barbory Urbanové a Jakuba Michálka. Ostatní se podepsat nestihli v té sněmovní verzi. Ona je omluvená, tak jestli by mohl někdo ze STANu jít a vystoupit a řekl, jaký je tedy názor STANu, to by mě docela zajímalo a bylo by to fér vzhledem k užitečnosti té normy. Nehrajme si tady na koalici opozici. Tady jde o něco, co má pomoct lidem.
Stejně tak bych poprosil o totéž Jakuba Michálka, který je také podepsán pod tím návrhem. Tolik tedy shrnutí historického pohledu, nebo od historického pohledu až po současnost, pokud jde o téma milostivé léto, popis toho, jaký je rozdíl mezi sněmovní a senátní verzí, co to přinese a tak dále a tak dále. Možná jestli Marek Výborný nebo pan ministr Válek, že jestli by k tomu ještě něco řekli, on už tam přihlášen není nikdo, přijde mi, že to je tak důležité, že aspoň dalších 5-10 minut bychom tomu věnovat mohli, než bude definitivní hlasování, aby i kolegové, kteří se tím nezabývají, moc dobře věděli, o čem hlasují, a pak se na to nemohli vymlouvat, že ta debata tady nebyla důkladná. Děkuju.